Přiblíží se dnes český rugbyový tým postupu do vyšší divize, anebo se mu tato vidina definitivně vzdálí a rozmrzí a dnes to bude tak jako dnešní počasí velmi pochmurný den i pro tento sport. To uvidíme za 80 minut, protože právě teď je tu výkop mezistátního rugbyového utkání mistrovství Evropy divize 2A mezi domácím celkem České republiky a hosty z Chorvatska. Mé jméno je David Mach a jsem rád, že se díváte na náš přenos a věřím, že se s námi budete bavit u tohoto kolektivního sportu, který nabírá stále větší popularity. Vedle sebe mám Daniela Chytila, viceprezidenta a sekretáře Zlínského klubu. Dobrý den. A je tu ještě další spolukomentátor a to je Martin Kotík, trenér reprezentace do 16 let. Reprezentace, neomlouvám se, výběru Zlínu do 16 let a člen výboru. Hra nám tady začala a my se pojďme podívat, jak to vlastně, než se podíváme na hřiště, tak jak to vlastně vypadá v tabulce a v situaci před tímto. No, možná ještě chvíli počkáme, protože hned první útok domácí reprezentace vypadá poměrně slibně. Po autu se rozběhla útočná akce českého týmu. Loutocký postoupil do dvacítky do obraného pásma Chorvatska. Je tam nadějná akce. Je tam nadějná akce, která uvidíme vznikl rak. Uvidíme, jak skončí. Hráči Čech šli kolem raku. Pick and go, takzvaně. Znova to zkouší. Kolem raku. Nějaká třetí, čtvrtá fáze. A je tam pětka, výborně. Exkluzivní začátek pro český národní tým, který hned po dvou minutách hry slaví první pětku. A mimochodem, bude to velmi důležité i tahle okolnost, kolik pětek vlastně český tým dneska položí, prostě kromě vítězství potřebuje i další bonusový bod za položení 4 a více pětek. No takže začal velmi dobře, mám pravdu, Martine? Ano, máš pravdu, Davide. Češi hráli pod výhodou, čili by následoval trestný kop, ale Češi využili tuhle situaci položení pětky a následné konverzi a vedou se domů na kraj. Ale rozhodčí přerušil hru. Aha, bylo tam naražení do soupeře, do vlastního hráče, pardon. Ale další rak, je vidět asi větší síla a větší fyzické parametry českých hráčů. Je perfektní napadání v obrané lajně českého týmu, dělá obrovské problémy chorvatskému útoku. Takže zatím herní převaha, řekněme, docela značná. Možná jedna poznámka, možná trošku laická. Pánové, když vidím hlavního rozhodčího, já ho teda většinou mezi těmi hráči vůbec nevidím, protože on je trošku menší postavy, on třeba není ani menší postavy, ale pánové, kterým šéfuje pro dnešní zápas, tak ti jsou trošku vyšší postavy, on to tam asi nemá úplně jednoduché. Já si myslím, že rozhodčí v rugby je na hřišti pánem se vším všudy a viděli jsme například i na utkání světového poháru, že rozhodčí byl opravdu o několik hlav menší než všichni aktéři zápasu. Tak, mimochodem, když jsme u toho rozhodčího, tak rozhodčí je Španěl Molpeceres a ten má na český národní tým docela zajímavé vzpomínky, protože při posledním utkání se Švýcarskem českého národního týmu se Švýcarskem, tak opět rozhodcoval a nedopadlo to úplně dobře, i co se týká jeho zdravotního stavu. Je to tak, podle informací druhého asistenta trenéra českého týmu, Dana Beneše, se při utkání Švýcarsko-Česká republika, bylo to ještě při tom předchozím utkání, se rozhodčí připletl do běhu několika hráčů. Bohužel byl sražený, vykloubil si při tom rameno a náš doktor Petr Kmošťák mu musel na hřišti toto rameno nahazovat. Ovšem, i rozhodčí v rugby jsou tvrdí a rozhodčí toto utkání dopískal. Takže všechna čest.
Teď právě jedna z těch standardních situací nastane, poněvadž Petr Čížek z trestného kopu odstěhoval míč do autu a to znamená, že vhazovat bude český tým a je to nějakých 7 metrů před brankovištěm. Stažený mlín, mol, Češi se snaží postupovat do brankoviště, Chorvati zbortili tento mol, uvidíme, jak rozhodčí posoudí tuto situaci, ale nechal jakoby rak. Češi postupují dále a je tam pětka. Ne? Tak asi ne, rozhodčí ještě naznačil, že míč byl položený přes hráče, takže bude následovat mlýn českého týmu. Takže bude z toho pětka? Vypadá to tak? Opět následuje standardní situace, je to 5 metrů před brankovištěm Chorvatska a myslím si, že by český tým svou silou měl rozhodnout v další pětku. A vidíme, že zatímco máme výhodu, je tam trestný kop, pískáno trestný kop, je tam trestná pětka, takže v současné době vede český tým 12-0. Takže trestná pětka pro Čechy, zvýšení na 12-0 a další krok k tomu vítězství, k kýženému vítězství s položenými 4-5 pětkami a více. Bude někomu připsána taková trestná pětka? Ne, bude napsána v zápise jako trestná pětka pro český tým. Takže 12-0, no a může to být 14-0, protože Čížek se pokusí napodobit z ideální pozice. Měl by to dát asi, že? Přesně tak, proměnil to, trestná pětka je vždy nařízená úplně uprostřed háčka, takže nejsnažší pozice pro kopáče. Takže je to 14-0, 26. minuta po trestné pětce a dalším prokopnutí Čížka. Domácí vedou o 14 bodů a máme za sebou vlastně čtvrtinu zápasu a ta čtvrtina zápasu je velmi dobrá z pohledu českého týmu. Je velmi dobrá a velmi efektivní, kdy český tým se asi po 10 minutách dostal do obrané fáze, nebo obrané části soupeře a opět dokázal skórovat. A opět vidíme standardní situaci, tentokrát Chorvaté perfektně zvládli a zakládají postupný útok. Takže tentokrát Chorvati měli nebezpečný útok, ovšem naši hráči to dokázali zastavit, ovšem za cenu položení do vlastního brankoviště. Tento míč dopravili do brankoviště sami, to znamená mlýn Chorvatska 5 metrů před naším brankovištěm. Uvidíme, jak se nám to vyvine a jestli Chorvati tuhle další šanci na první jejich body v dnešním zápase využijí. Tak Chorvati, ač byli pod tlakem při svém mlýnu, tak dokázali rozehrát a útokovka překopla útočný kop na křídlo. Tam však zpracoval míč náš zadák, Čížek, a nespracoval míč bohužel skončil v autu, takže myslím, že Chorvati budou vhazovat do autového seřazení. Ne, rozhodčí nařídil mlýn, takže tam viděl předhoz. A Chorvati budou u míče. Je to tak. Takže nebezpečí trvá, ale český tým vzdoruje. Co mu síly stačí, byť je oslabení ještě pořád. A musí se bránit chorvatskému mlýnu, který je ale zastaven opět rozhodčím. Ano, rozhodčí píská trestný kop proti Chorvatsku za stržení mlýnu. A bude následovat zřejmě odkop do autu a následná standardní situace pro český tým. Asi by bylo dobré, aby jsme první poločas dokázali uhájit čisté konto. A i když se už třeba nic nepovede v útoku, tak minimálně udržet tento stav do kabiny, do přestávky. Určitě doufejme, že se to českému týmu podaří. Teďka vytáhli hru do svého útočného pásma a Chorvatsko musí zakládat postupný útok.
Čili český tým se ubránil ze standardní situací, které následovaly po vyloučení našeho reprezentanta. Tak, na hřišti se nám děje opět něco zajímavého, Martina. Ano, vynikající obrana opět českého týmu, která přešla v protiútok, obrovský protiútok, kdy český tým velmi rychle rozehrává v další fázi. Míjde do útoku, dostává se na levé křídlo a vypadá to, že český tým skóruje, ne? Ano, bohužel pozor, vidíme praporek nahoře od pomezního rozhodčího, takže bude tam nějaká diskuze s hlavním. No a to nás může hodně mrzet v konečném zúčtování. Opravdu hra se velmi vyrovnala, dlouho se hrálo ve středu hřiště a tohle byl jediný útok, který pokud by skončil úspěchem českého týmu, hodně by se přiblížil. Ale vynikající práce našeho skokana, českého reprezentanta, způsobila třetí pětku v zápase a myslím si, že opět vyhraná standardní situace soupeře způsobila přiblížení se ke sportovnímu snu České republiky pěti bodů. A Čížkův kop byl úspěšný z poměrně těžkého úhlu a zvyšuje vedení českého týmu na 21-0 v 54. minutě. Pantučku v průnik vidíme, krásná přihrávka na Vojtu Hrušku, nadějný útok, ajajaj, byl tam opět předhoz. Škoda této akce. Opět s přehledem zahraná standardní situace Mlín, který Chorvati zbortili, český tým je ve výhodě a rozhodčí nařídil trestný kop za zborcení Mlínu. Ano, je to nějakých 7 metrů, vhazujeme do autového seřazení, Audi je úspěšný, MOL, a je tam pětka, myslím si, ještě ne, ještě je tam vznikl jeden rak, a je tam teďka pětka, teď tam je pětka po raku, po protlačovaném MOLu a následném raku, položil náš hráč, nevím, koho tam objímají hráč. Takže Lukáš Hrapant, symbolicky, rugbysta roku 2015, přidal čtvrtou pětku, ale Čížek tentokrát poprvé se mýlil a další body nepřidal, což ale nic nemění na tom, že český tým právě položil čtvrtou pětku a tím pádem za vítězství získává ten pátý bonusový bod a bude mít maximum z dnešního utkání a to je přesně to, co tady všichni chtěli. Je tam další střídání, vystřídal právě na zadálku právě Petr Čížek, kterého nahradil Pavel Vokrouhlík. Pavel Vokrouhlík zřejmě hraje také své poslední reprezentační utkání. Takže český kouč určitě chce, aby se zahrály lavička, aby se zahrály všichni, protože utkání je už dávno rozhodnuté a teď jde jenom o to, jakým skóre skončí tohle utkání. Diváci už obslavili další pětku, ale tentokrát to tak nedopadlo. Je to naopak trestný kop proti našemu týmu za hraní na zemi. Chorvatů zhruba na polovině hřiště. Chorvati vyhráli svůj aut, rozhazují do útoku, útok do levého křídla, přehození na zadáka. A pozor, teď to vypadá nebezpečně, ale naše obrana opět zafungovala, složila útočícího hráče, z následného raku opět Chorvati útočí, ovšem do obrany, připravené obrany Čechů. No a opět nám začalo pršet. Ale tentokrát jsou to kapky štěstí pro domácí tým, protože je jasné, že pětibodový zisk to bude, ale bohužel nebude to s čistým kontem. Chorvaté naprostém v posledních sekundách se dočkali té čestné pětky a
ještě budou mít šanci prokopnout a upravit na konečný 26-7 a tím nám vlastně utkání skončí. Poměrně slušný kop, ale nakonec praporky rozhodčích zůstávají dole, takže kop byl neúspěšný a rozhodčí ukončili tento zápas vítězstvím Čechů nad Chorvatskem 26-5. Gratulujeme. Takže 26-5, to je konečné skóre dnešního mezistátního utkání mezi Českou republikou a Chorvatskem a znamená to, že Češi získávají 5 bodů, ukončují dvouletý cyklus mistrovství Evropy divize 2A na prvním místě s celkovým ziskem 32 bodů, no a budou čekat, za Švýcaři dvakrát vyhrají za 5 bodů nebo klopítnou a v tom případě český tým nebude přeskočen a můžeme se těšit na vyšší divizi pro příští 2 roky. Takže pohledem na časté kolečko českých hráčů, kteří si zaslouženě užívají ovace 1200 diváků, kteří dorazili dnes na rugbyový zápas Česko versus Chorvatsko. A se s vámi loučíme a konstatováním se loučíme také, že Češi vyhráli 26-5, položili 4 pětky, respektive 3 položili a čtvrtá byla trestná a tím pádem získali 5 bodů a budou čekat, co udělají a jak odpoví Švýcaři v zbývajících dvou zápasech. Tady máme české hráče, kteří si užívají za toho zaslouženého potlesku. Byl to výborný výkon a věřím, že se náš přenos vám líbil a že se nás vyberete opět při dalším přenosu, který pro vás chystáme, ať už z rugby nebo z jiného sportu. Takže děkuji Martinovi Kotíkovi. Já děkuji a těším se na další setkání s naším rugbyovým plánem. Děkuji Danielu Chytilovi. Já taky děkuji a naschledanou. No a já vám taky přeju hezký zbytek soboty navzdory dnešnímu počasí. Mějte se příjemně, naschle.